bude mléky, přesta stíska. Podívej to. To ale hučí. Já si čekal. Já mám ještě počítač zapnutý. Co jsi robil? No do páč. Že on stále spí. No? Těba. A někdy ho aj vypnem. Tak na noc. Áno. To nemôžeš spať. To boli kříčky. No, bol to taktiko. Aha. Niekde halu. Veľa ľudí je. To je tam moc ľudí. Abo nikto. Jeden. Jeden? Pohode. No tu dlho nebudeme čakať. Čekať. Tvrdé zatvorenie. Čo? Tvrdé zatvorenie. Takú látu by som nechcel byť. Cesta autobusem. Ale dobre, že som stará mašina. Učí to jak prdel, ale jede, to je hlavné. Však väčšina autobusov je taká. No, jen na to, ono to je. Spomněl žárovku. On to ale jede. To bylo tvrdý, jak vibrátor má na chutě. Ja viem. Máš tu zkušenosti? Nevidno na co napali, to je ten problém. Budeme se druhou stranu kamerovat. Tu už ma nič nezaujíme. Na tejto strane tam strom slyším. Kde jsem tam byl známka. Cesta autobusem dneska. Že na červený. Čo? Na červený sme išli. Neviem. Červená. To tu stojí halu. Postarajte si dozadu. Dopredu. Sadaj dopredu. Co? Cichučko. Cichučko. Nie? Tak jsme teraz na to radně dupu. Tomu to ale jede. Čo? Ktoré na Moskvu. Ideme sa... Dobre rozmýšľaš. Joj, postaviť to bude problém. Ešte pred tou otačkou. Ej, chvíli. Jako ty vidíš kar. Lej, teraz adrenalín, či sa otočíme. Tam je ľudí. Tam je ľudí. Idel, tam je ľudí. Ale radne ľudí, co? Víči. Otvoríš nám, Ujo? Ujo, otvoríme. Štikni.
Nevím. Ujo, odpovíte na. Nebude prostě jak se použíme. Ne, počkej, keď ne, tak se Zadormo, ne? Nebude prostě. No, zase peši. A kde já se to vkážu? Ty voláš tam. Tu nám se našli. Mudrý. Jo, už čilna. No, ale vodiča máme?